Ani hříchu nepropůjčujte své údy za nástroje nepravosti, ale vydejte sami sebe Bohu jako ti, kteří byli mrtví a ožili. A své údy vydejte Bohu za nástroje spravedlnosti. Vítám vás u dalšího dílu o modlitbě v jazycích a budeme se dále věnovat tomu, co modlitba v jazycích působí a přináší do našeho života. Ale chci zdůraznit, že to, o čem mluvíme, co to působí v našem osobním životě s Bohem, že skrze výklad se toto může přinášet do společenství. Tato všechna úžasná zaslíbení a boží působení nemusí být jenom pro nás. A neměla by být jen pro nás ale skrze výklad jazyků se takto může budovat i církev. Tento díl ještě nebude o výkladu jazyku, také se k tomu dostaneme, ale mějme to na paměti. Při modlitbě v jazycích se poddáváme Bohu. Dáváme mu k dispozici své ústa. Jednu z nejsilnějších zbraní, smrtelnou i životodárnou, kterou jako lidé máme, jsou naše ústa, jsou naše slova, a Bohu se podáváme při modlitbě v jazycích, protože tuhle zbraň mu dáváme a vydáváme se mu. A celý se mu máme vydat. Dáváme mu svůj čas, dáváme mu své soustředění při modlitbě v jazycích a podáváme se jemu. Jak je napsaný, podejte se Bohu a přiblíží se k vám, zepřete se ďáblu a uteče od vás. A jak jsme četli v Římanům 6 na začátku, nebo si můžeme číst v Římanům 12, Vybízím vás tedy, bratři, skrze milostrdenství Boží, abyste vydali svátěla v oběť živou, svatou a příjemnou Bohu. To je vaše rozumná služba Bohu. Zároveň dobrovolné poddávání se působí jednomyslnost, protože se pokořujeme pod něčí přemýšlení a nemáme jako první svoje myšlenky, sami sebe, ale někoho druhého. A tím druhým, kterému se v tomto případě podáváme, je duch svatý. Zároveň modlitba v jazycích krásně působí jednomyslnost a spojení i mezi lidmi. Je to jednoduché, podáváme se totiž stejnému duchu a jeho myšlenky, jeho záměry se do nás zabudovávají a vpíjí. A Kristus je pak hlavou církve, kterou on vede skrze svého ducha. Je to obecně duchovní princip, že nějaký duch spojuje lidi a působí jednomyslnost mezi nimi. Je to duchovní věc a rozhodně platí ohledně Ducha Svatého. A tak modlitba v jazycích je skvělý nástroj pro sjednocení například v nějakém týmu nebo v rodině nebo s manželem, manželkou, s dětmi. Společně se modlit v jazycích a uvidíte, jak Duch Svatý působí. Působí jednomyslnost, působí spojení. A možná nám to není úplně tak přirozené, ještě nebo třeba v rodině nám to není tak přirozené, ale pojďme zatím, usilujme o to a uvidíme, že opravdu se to vyplatí. Duch Svatý totiž miluje váš vztah například ještě víc, než ho milujete vy a záleží mu na něm ještě víc, než záleží vám a on je tím nejlepším poradcem. Ale najednou, když tohle vidíte, že Duch Svatý působí ve vás proměnu, působí třeba i v tom druhém člověku, tak víte, že to je Bůh, že to není vaše síla, vaše moudrost, že to není, že někoho někam natlačíte nebo v nějakém týmu pracovním, že někam ty lidi dostanete, ale že se společně modlíte v jazycích a Duch Svatý proměňuje, transformuje a přináší svoje záměry, přináší jednomyslnost. A někdy potom i vidíme, že je lepší, než něco složitě vysvětlovat, jít se společně modlit. A mohl bychom o tom ještě asi mluvit i dál, ale nejlepší bude, když to začneme dělat. Dále, co jazyky přinášejí. Pomáhají nám udržet se v takovém neustálém naladění na Boha. V Efeským 6.18 si čteme, že každou modlitbou a prozbou se v každý čas modlete duchem a k tomu bděte s veškerou vytrvalostí a prozbou za všechny svaté. V každý čas se modlete duchem. Jak už jsme říkali, modlit se duchem se rovná nebo je úzce spojené s modlitbou v jazycích. A můžete kdykoliv začít se modlit v jazycích a můžete taky kdykoliv jako přestat. Ale když začínáme modlit v jazycích a když se modlíme v jazycích, tak si uvědomujeme Boha v nás. Možná už na tím tolik nepřemýšlíme, pokud jsme na to zvyklí, ale jenom když se na to zaměříme, tak si uvědomíme, wow, tady je Bůh, On je ve mně, On tady je pořád se mnou, kamkoliv jdu, tam jde boží přítomnost a vidíte, že On se modlí skrze vás, že to nejste vy, že tam nějaká další osoba s váma, dobrá osoba, Boží osoba, že tam je sváma táta a že tam je působení jeho ducha. Pokud se pravidelně během dne modlíme v jazycích, tak se nám pak těžko bude stávat, že se večer otočíme zpátky a řekneme si: Ty, tenhle den jsem si na Boha ani nevzpomněl. Bude to přirozenou součástí, budeme si přirozeně uvědomovat to, že duch svatý je s námi. Naše mysl to bude přirozeně vnímat, protože bude vědět, že tohle nepůsobí ona, ale že tohle je Bůh ve vás. Wow, to je síla. Bůh v nás. My jsme chrámem boží přítomnosti. Nemusíme na nějaký speciální místo doufat, že tam přijmeme víc boží přítomnosti, ale veškerá boží přítomnost je v nás a my ji máme rozněcovat. A takhle i skrze modlitbu v jazycích si ji jednoduše můžeme uvědomovat. Nepůsobí to ve vás víru, tohleto uvědomění? Že Bůh tam je se vší celou mocí, láskou, silou, a je to jeden z aspektů, o kterém mluví list judův ve 20. verši. Vy však milovaní, budujte se ve své nejsvětější víře. Vidíme opět budování. Máme se budovat, a tady konkrétně mluví o nejsvětější víře. Modlete se v duchu svatém. Je to tam prostě hned za sebou napsané. Zachovejte se v boží lásce a očekávejte milosedenství našeho pána Ježíše Krista k věčnému životu. A tady opět Judas zdůrazňuje. Modlete se v duchu svatém. Budujte se ve své nejsvětější víře. Když se modlíme v jazycích, tak jednáme i ve víře. Protože nevíme, co řekneme dál, ale přirozeně věříme, že Duch Svatý nám dá slova, že skrze nás se bude modlit. A to uvolňuje víru. A Juda tady dává do kontrastu lidi duševní a lidi duchovní. 18. verš. Říkali vám, na konci času budou posměvači, kteří budou žít podle svých vlastních bezbožných žádostí. To jsou ti, kteří vytváří rozdělení lidé duševní, psychikos, kteří nemají ducha. Vy však milovaní, budujte se ve své nejsvětější víře, modlete se v duchu svatém. Buďme duchovní, nebuďme duševní, modleme se v duchu svatém, budujme se a rozněcujme se v lásce která byla vylita do našich srdcí skrze ducha svatého, který nám byl dán. Modlitba v jazycích opravdu není jenom o tom, že se potichonku modlíme, když jdeme po ulici, nebo na schromáždění, když jsou chvály, ale modlitba může být i někdy opravdu práce. V Koloským 4.12 si čteme, že pozdravuje vás Epafras, který je od vás otrok Krista Ježíše, on za vás ustavičně zápasí na modlitbách. Modlitba může být zápas a nejenom to, abyste byli postaveni zralí a úplní v celé vůli Boží. Dosvědčuji mu, že pro vás a pro ty, kdo jsou v Laodicei a Hierapoli, vynakládá mnoho namáhavé práce. On za ně ustavičně zápasil na modlitbách. On se za ně neustále modlil a vynakládal mnoho namáhavé práce. A za co se modlil? Aby byli postaveni zralí a úplní v celé vůli Boží. Jsou tak nádherné ty chvíle v modlitbě, kdy opravdu vnímáte a víte, že se posouvají věci v duchu. Tak se zaberete do té modlitby, ať už ve vašem přirozeném jazyce nebo v modlitbě v jazycích. A úplně jak vnímáte duchem, že se něco děje, že se to posouvá, a modlíte se tak usilovně, tak horlivě, s takovou přímluvou, s takovou silou, nebo že to přijde do autority, a přimlouváte se, a pracujete v duchu. Když Pavel píše do Galackým ve 4. kapitole 19. verš, tak jim říká: Mé děti, které opět v bolestech rodím, dokud ve vás nebude spormován Kristus. A já věřím, že se za ně modlil, že se za ně horlivě. Modlil a pracoval pro ně v duchu, stejně jako Epafras pro ty, kteří byli v Laodicei, v Kolosách a v Hierapoli. Ale třeba se nám někdy nebude chtít, možná se nám nebude chtít pracovat, ale Epafras byl otrok Ježíše Krista a pokud chceme vidět změnu, tak to bude vyžadovat nějakou práci a nějaké úsilí. Ale modlitba v jazycích nevyčerpává, naopak je to místo odpočinku ale o tom až později. Takže jsme mluvili o poddávání se Bohu, mluvili jsme o tom, že nám pomáhá modlitba v jazycích se udržovat v takovém naladění na Boha a zároveň, že modlitba v jazycích někdy může být i práce, ale že to je dobrá práce. A tyto všechny oblasti můžeme vzít do kontextu toho, že se nacházíme v duchovní válce. Pojďme zpátky do těch efeským do šesté kapitoly, kde jsme si četli, každou modlitbou a prozbou se v každý čas modlete duchem. A k tomu bděte s veškerou vytrvalostí a prozbou za všechny svaté. A tento verš je hned za veršem, kde se píše Vezměte přilbu záchrany a meč ducha jimž je boží slovo. A ještě předtím stůjte tedy opásání na bedrech pravdu oblečení v pancíř spravedlnosti a tak dál, kde se píše o našem vybavení do boje, abychom se mohli postavit proti ďáblovým nástrahám. A modlitba v jazycích je tohoto součástí. Často skončíme u toho meče ducha, jimž je boží slovo, ale Pavel pak pokračuje, že každou modlitbou a prozbou se v každý čas máme modlit duchem a k tomu bdít s veškerou vytrvalostí. A dost podobně o tom mluví i Petr, když říká, buďte střízliví a bděte. Váš protivník ďábel obchází jako řvoucí lev a hledá, koho by pohltil. Postavte se proti němu. Pevní ve víře, vědouce, že tatáž utrpení se naplňují na vašem bratrstvu po celém světě. Máme bdít. Máme být připraveni ke každému dobrému skutku. Máme bdít, abychom se mohli postavit proti ďáblovým nástrahám se mohli postavit proti němu. A v Tesalonických se píše, neustále se modlete. Buďte v neustálé komunikaci s Bohem, v neustálém spojení s Bohem. Bůh nám dává veškeré vybavení, které potřebujeme. Jako vojáci dostávají veškeré vybavení od svého státu, aby splnili tu misi, na kterou jsou poslaní, nebo ten úkol, tak stejně my od našeho nebeského táty Našeho nebeského velení, dostáváme veškeré vybavení, které potřebujeme. A jedno z těch nejzásadnějších vybavení, které nám dal, je, že dal Ducha Svatého. A každé jeho působení je součástí naší výzbroje a našich zbraní, abychom přinášeli Boží království jak jsme o tom mluvili i v předchozím díle, skrze modlitbu v jazycích často přichází odhalení božích strategií, božích plánů a on nám pomáhá. On nás tady nenechal samotný a nějak to tady zvládněte proti tomu zlímu, ale on ďábla porazil a poslal svého ducha, poslal to, v čem chodil on sám, abychom boží království šířili dál. Když se modlíš v jazycích, tak seš v ofenzivě, jsi v útoku, a jak se říká, nejlepší obrana je útok. Představte si fotbalový zápas. Míč je pořád na jedné straně a jedna skupina jenom brání, brání, brání. Jaká je šance, že dá gol? Je mnohem větší pravděpodobnost, že ten gol dřív nebo později prostě dostane. A tak když my se modlíme, jsme v útoku a skrze modlitby rušíme ďáblovy plány, a ustanovujeme boží plány, boží přemýšlení. A když to pak ještě spojíme s reálnou akcí, tak to dňábla úplně drtí. Jednoduše si to můžeme třeba představit, jako bychom chtěli dobít nějaké území, tak to tam nejdřív vybombardujeme, pošleme tam ten letecký útok, letecký nálet, a vlastně to úplně vyčistí a připraví to tu půdu. A možná to udělá i tu největší práci a největší škodu nepříteli. Ale pokud pak na to místo reálně nepůjdeme a nezabereme to, tak nepřítel to jednoduše může znovu vybudovat. A možná se znovu budeme modlit, ale zase pokud tam nepřijdeme a nezabereme to, tak to bude neustálý boj takhle dokola. Takže proto modlitba je potřeba, aby byla spojena i s reálnou fyzickou akcí v tomhle světě. Kdy pak půjdeme a to, za co jsme se modlili, konáme, Protože jednáme ve víře, že se to děje a že se tak stalo to, za co jsme se modlili, tak pak by neměl být problém ve víře do toho vstoupit a opravdu ty kroky udělat. Podobně je to s božími plány, můžeme mít spoustu božích zjevení a plánů, co Bůh chce dělat, ale pokud do žádného z nich opravdu nevstoupíme, tak nám moc neprospě. Vezměme si příklad z Daniela. Ten, když zjistil, že nastal už čas, kdyby Bůh měl vyvést svůj lid zpátky z Babylona do Izraele, začal se usilovně modlit. Neřekl si: A tak konečně to bude, a nezačal někde jenom tak posedávat a čekat, až se to naplní, ale šel do akce a začal se za to usilovně modlit, aby se tak opravdu stalo. Mluvit v jazycích může být velmi příhodné při sdílení evangelia s lidmi, kteří mluví jiným jazykem než přirozeně my. Tohle působení ducha je nádherně vidět na letnicích, jsou tam ze všech národů, úplně úžasná situace. Ježíš si v nebi neřekl: Ty, jo, no, tady jsou ze všech národů, bylo by super, kdyby mi to evangelium mohli přinést tam, odkud jsou, ale já jsem vyučil jenom sami Izraelce. A Tati, to jsme asi úplně nedomysleli. Ne, všechno je možný tomu, kdo věří a nebylo to žádným problémem. Bůh se na tom oslavil a jeho plán se naplnil. Duch svatý se nezměnil a působí tak i v dnešní době. Dost možná jste i vy sami slyšeli z posledních let nějaká svědectví o tom, že lidé mluvili jazykem cizím, který se ale nikdy neučili a místní jim rozuměli. Bůh se tak moc chce dostat k lidem, a přeci jazyk nemůže být překážkou pro něho, aby se jeho slovo nenaplnilo. Tak ať to není překážkou i pro nás. Dále, často při modlitbě v jazycích Boha chválíme a uctíváme. Ježíš mluvil o Duchu Svatém tak, že ho bude oslavovat. A také si třeba čteme o tom, když byli pokřtěni Duchem Svatým, ti pohané v Korneliově domě ve Skucích 10, tak se tam píše, že je slyšeli mluvit jazyky a velebit Boha. To, že Duch Svatý někde působil, přirozeně přinášelo vděčnost a chválu Bohu. A nemusí to být nutně tak, že musíme zpívat v jazycích nebo mít nějakou hudbu k tomu, ale jednoduše jdeme a vyjadřujeme Bohu vděčnost, chválu, oslavujeme ho, děkujeme za to, jaký je, děkujeme za to, co on koná v našich životech, kým jsme se stali v něm a tak dále. Schválně si toho můžete všímat při výkladu jazyku, ať už sami sobě nebo druhým, jaká slova vás napadají, jaké obrazy vás napadají. A já osobně třeba zažívám, že to často spojené s nějakou chválou, nebo to začíná často nějakou chválou a vděčností Bohu a vyvyšování jeho moci, jeho dobroty, jeho lásky. A rád bych zmínil ještě jeden velmi důležitý aspekt modlitby v jazycích v našem životě a tím je odpočinek nebo jakoby oživení. Úplně takto konkrétně o tom píše stará smlouva. Jo, už Izáš mluví o modlitbě v jazycích. Trošku nám s tím pomáhá Pavel, který to v 1. Korinským 14 cituje a ve 21. verši je napsáno V zákoně je napsáno jinými jazyky a ty cizinců budu mluvit k tomuto lidu. Ale ani tak mě nebudou poslouchat pravý pan. A tamto Pavel spojuje do kontextu modlitby v jazycích. A tahle citace je právě v z Izajáše 28. kapitoly, tak se tam pojďme podívat. A neskončíme jen u toho 11. verše, kde se píše: Ano, žvatlavou řečí a cizím jazykem bude mluvit k tomuto lidu, ale jestli Pavel měl zjevení, že tady tohle místo se týká modlitby v jazycích, že Izajáš vlastně prorokuje to, co se bude dít, tak se pojďme podívat i do okolí a co se tam píše a mějme na paměti, že Pavel tohle pak spojuje právě s modlitbou ducha. Takže pojďme se podívat třeba už od 9. verše. Koho bude vyučovat poznání a koho naučí rozumět zprávě? Odstavené od mléka, vzaté od prsu, vždyť říká pokyn za pokynem, pokyn za pokynem, míru k míře, míru k míře, trochu sem, trochu tam. Ano, žvatlavou řečí a cizím jazykem bude mluvit k tomuto lidu. Začneme u toho devátého verše, tam je zajímavé že některé překlady tam na konci verše mají otazník, jako třeba mám tady ve studijním, a některé tam mají tečku. Pokud se na to podíváme s tou tečkou, tak to může vyznít následovně. Koho bude vyučovat poznání? Koho naučí rozumět zprávě? Odstavené od mléka, zaté od prsu. Takže ty, kteří budou jako děti. A není to, o čem mluví Ježíš, že musíme k Bohu přistoupit jako děti? Že on zahambuje moudré, ale přijímá pokorné, přijímá ty, kteří přijdou k němu jako, jako děti a ty naučí rozumět. Ty vyučí zprávy. desátý verš. Vždyť říká pokyn za pokynem, pokyn za pokynem a tak dál. Mám tady poznámku, že pravděpodobně tohle v hebrejštině napodobuje takové české bla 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 nesrozumitelnou žvatlavou řeč. A zase, pro moudré to nebude dávat smysl, bude to nepochopitelné, ale ti, co budou jako děti, budou vyučeni boží zprávy, božímu poznání. A pak jedenáctý verš. Ano, žvatlavou řečí a cizím jazykem bude mluvit k tomuto lidu. Že Bůh k nám bude mluvit žvatlavou řečí a cizím jazykem. A tohle Pavel spojuje s modlitbou v jazycích přímo. A dvanáctý verš. Možná se říkáte, když už se dostaneme k tomu odpočinku, tak tady to je. Ten, který jim řekl, toto je místo odpočinku dejte odpočinek vyčerpanému, toto je místo odpočinutí. Takže modlitba v jazycích je místo odpočinutí. Místo, kde vyčerpaný nabere novou sílu. Ta věta tam ale nekončí a pokračuje, ale nechtěli poslechnout. A tenhle svět nám nabízí spoustu druhů odpočinku. A jak si máme odpočinout a jak máme správně načerpat životní energii a sílu, a Bible mluví o tom, že to je modlitba v jazycích, že to je místo, kdy se naplňujeme duchem. Ale že spousta lidí to nebude chtít poslechnout. A někdy i my, jako Boží děti, máme problém poslechnout tenhle jednoduchý příkaz, že toto je místo odpočinku. Modlitba v jazycích, naplňování se duchem, je místo odpočinku. Je to Boží způsob odpočívání pro nás. A Izáš už předpovídá, že budou lidé, kteří to nebudou chtít poslechnout. A vyberou si raději způsob tohle světa. Natáhnou se na gauč, budou sledovat spoustu seriálů, ale minou boží způsob odpočinku. A třináctý verš. I bude pro ně hospodinovo slovo pokyn na pokyn, pokyn na pokyn, míru k míře, míru k míře, trochu tam, trochu tam. A tak půjdou, upadnou dozadu, polámou se, budou chyceni a zajati. Takže ten, kdo neposlechne tuhle boží radu ohledně modlitby v jazycích, tak pro toho zůstane hospodinovo slovo nesrozumitelné. A budou padat, budou chyceni do pasti nepřítele a zahynou. Wow, to je úžasné, co už Izáš prorokoval, že modlitba v jazycích bude působit že nás bude udržovat bdělými, abychom neupadli, že nás bude tak učit božímu slovu, bude nás vyučovat, že Bůh nám bude zjevovat věci, že to bude místo odpočinku, že to bude místo načerpání. Stejně jako říká Ježíš v Janovi 4.10, když Ježíš odpovídá té samarské ženě, kdyby znala ten boží dár a věděla, kdo je ten, kdo ti říká dej mi napít, požádala bys ty jeho a on by ti dal živou vodu. A pak dál Ježíš později mluví o tom, že proudy živý vody poplynou z našeho nitra a že to je místo občerstvení. Pokud jsme vyprahlí v našem životě, pokud jsme unavení v našem životě, rozněcujme ducha svatého, rozněcujme proudy živé vody, které jsou v nás, modleme se v jazycích, nechme jeho působit a to nás bude oživovat. Protože oživení ducha směřuje k oživení těla. Tenhle svět to má často naopak. Oživuje tělo tělesnými způsoby, tělesným přemýšlením, oživováním mysli a psychiky, ale my jsme lidé ducha. Křesťanství je život v duchu. A toto by pro nás mělo být přirozené. Už Šalamoun v příslovích mluvil o tom, že život vyplývá z ducha. Stejně jako Ježíš, tělo nic neznamená. Duch je to, co oživuje. A Šalamoun v přísloví 17, Například píše: Že radostné srdce prospívá jako lék, ale ubytý duch vysušuje kosti. Nebo pak v 18. kapitole ve 14. verši: Duch člověka vydrží jeho nemoc, ale kdo unese ubytého ducha? A tak my máme rozněcovat Božího ducha v nás, abychom neměli ubytého ducha, ale měli ducha života. Stejně jako pak Pavel píše, že Bůh nám nedal ducha bázlivosti, ale ducha moci, lásky a zdravé mysli. Čistého přemýšlení, které není zahlcené starostmi, které není zahlcené únavou, ale ten život vychází z ducha. A tak i rozněcování ducha skrze modlitbu v jazycích je místo odpočinku. A to jednak pro fyzické tělo, ale i pro naši mysl. Při modlitbě v jazycích odcházejí úzkosti, deprese, jakákoliv temnota, protože opravdu proudy živé vody začínají proudit po celém našem těle, do naší mysli, začínají proudit z nás a odplavují jakýkoliv kál, jakoukoliv temnotu. Takže modlitba v jazycích je boží způsob odpočinku. A do toho Izáše 28, když se ještě znova někdy podíváte a podíváte se ještě na další verše, které jsou kolem, tak nám to může dát zajímavou perspektivu na to, co rozněcování ducha, modlitba v jazycích může působit. Například v sedmém verši, tak ten může poukazovat na to, že ti lidé, co nerozněcují ducha, co se nemodlí v jazycích, chybují ve vidění a jsou vratkého úsudku. A pak osmý verš mluví o tom, že takoví lidé jsou plní nečistoty, plní hříchu, což dává smysl, protože duch svatý právě přináší usvědčení z hříchu. Ale tam, kde duch svatý chybí, tam se hřích rozmáhá. A tak tímto starozákonním textem z Izáše 28 bych uzavřel tu oblast toho, co jazyky do našich životů přináší. Je to boží způsob, který si Bůh vybral, aby ovlivňoval naše životy v mnoha aspektech. A příště přistoupíme k výkladu.